peníze jim nedám. Ne, já nechci peníze, já jsem Odjel si kde si do... na cyklisták. No, to mi je úplně jedno, gram. Já jsem si naučovat 500, přitom tady 320. 330. Já z dobré duše jsem ti to šel koupit, neměli tam měkké, tak jsem ti koupil tvrdé, protože máš rád všechno tvrdé. Ale mám rád měkké. No jak kdy. A prostě, a teďka prostě si na mě ještě otvíráš hubu. No to zase na tebe hubu neotvírám, ale Manžel po 20 letech. pochop prostě, že mě ty ruce bolí. Zkus se vžít do situace. Ty proč byla třepat těma nohama? Dneska jsem si řekl, jak mi ta struna tak trošku přestala hrát, jsem měl trošku problém. Dneska ráno. A tak jsem si řekl, že si taky koupím. Jo, koupíš si to, ne? Oni jsou lepší, ne, Martine? Jo. Že jsou lepší. No, evidentně zase zajímá. Zase to jsem na Facebooku. Na YouTube. Jo? Na YouTube. Ale ještě dneska, zase si to tam chci lajknout. A sdílet. A přidat komentář. No to ne. Ne? Nechceš něco napsat? No tak třeba. Jo? I ty to rád píšeš. Caption. Něco. Mého. No. Roztomilého. I ty. Lukáš rád nepíše, Lukáš No, nepíše. já tam asi to nebudu. No.